Když natáčíte výukové video, ve kterém bude vidět okno internetového prohlížeče, je vhodné si ten prohlížeč trošičku upravit, nebo chcete-li uklidit. Typicky v tom prohlížeči máte nějakou takovouhle lištu záložek, je tam třeba nějaká profilová fotografie a já tady ještě mám ikony nějakých rozšiřujících modulů. Toto je vhodné, aby v tom videu moc nebylo a jde to jednoduše vyřešit tak, že ten prohlížeč před natáčením přepnete do režimu hosta. Tak já to ukážu nejprve v internetovém prohlížeči Chrome, kde tady najedu na tu svoji ikonu a dám host. Vidíte, že to teďka krásně zmizelo a mám takovéhle pěkné čisté okno. Podobně to funguje v internetovém prohlížeči Edge, takže tam zase stačí jenom kliknout vpravo na ten profil a tady dát procházet jako host.